Realty Income je v Česku jeden z nejpopulárnějších REITů a hádám, že i ty si buď to do této společnosti investoval, anebo o tom alespoň přemýšlíš. V obou případech je toto video právě pro tebe, kde se dozvíš jak základy, co je to vlastně ten REIT a jak se oceňuje, tak i jakým problémům momentálně čelí Realty Income, jaká je její fair value a mnoho víc. Nejdříve začneme tím, co je to ten REIT. REIT je zkrátka pro Real Estate Investment Trust. To je typ společnosti, která nakupuje, spravuje, pronajímá a prodává jednotlivé nemovitosti nebo celá realitní portfolia. Pro nás investory to tedy znamená, že můžeme investovat do velkých diverzifikovaných portfolií nemovitostí, což by bylo pro nás jinak finančně nedosažitelné. No teda minimálně pro mě. REITy se od klasických společností liší hned v několika aspektech. Za prvé tím, že pro získání statusu REIT musí firma splnit několik kritérií. A to například to, že musí vyplácet 90% zisku investorům, a to formou dividendy. Teď vás může napadnout, kde tedy berou prostředky na rozšiřování svého podnikání. No, odpověď je jednoduchá, musí si je půjčit, a to buď prostřednictvím emisenových akcí nebo formou úvěru. Dále je důležité vědět, že jelikož REITy investují do nemovitostí, tak při ocenění společnosti hrají velkou roli odpisy, což vlastně není finanční operace, a tedy o ně musíme upravit čistý zisk a taky odečíst zisk z prodeje majetku. A tím získáme ukazatel FFO. Dá se říct, že price to FFO u REITů je taková obdoba PE ratio u běžných akciových titulů. Píše se rok 1969 a William Bill společně s Johnem Clarkem zakládají společnost Realty Income, poté co spolu odkoupili svou první nemovitost Taco Bell přímo od jejího zakladatele Glena Bella. To byl ale jen začátek a postupně začínají odkupovat další komerční nemovitosti, které pronajímají kvalifikovaným společnostem se silným finančním profilem. Postupně se jim tak daří vybudovat silné diverzifikované portfolio a v roce 1994 to chtějí posunout ještě o úroveň výš a vstupují na burzu s ušlechtilou vizí vést firmu tak, aby přinášela svým akcionářům rostoucí měsíční dividendy. Když se přesuneme do přítomnosti, tak můžeme vidět, že u své vize setrvali a Realty Income se stalo takzvaným dividendovým aristokratem. To jsou společnosti, které po dobu minimálně 25 let nepřetržitě zvyšovaly svou dividendu. Jedna z dalších silných stránek je její portfolio, které obsahuje 13250 nemovitostí. Většina z nich se nachází v USA, ale mimo to má nemalou část portfolia ve Velké Británii a taky Itálii a Španělsku. S tím jsou však spojena určitá rizika, ale k tomu se dostaneme až za chvíli. V portfoliu najdeme různé druhy nemovitostí a společnost je tak diverzifikovaná mezi 85 jednotlivých odvětví. Tady můžeme vidět jednotlivé typy, mezi nejzastoupenější patří potraviny, večerky, dollar stores či lékárny. Obecně se jedná především o maloobchody a management si pečlivě vybírá nájemníky s vysokou kreditní bonitou a stabilním cashflow, což zahrnuje mnoho velkých a dobře známých společností a značek. Z toho vyplývá, že nájemníci jsou méně rizikoví a je více pravděpodobné, že budou schopni plnit své závazky i v obtížnějších ekonomických období. Navíc společnost využívá tzv. Triple net lease smlouvy, které přesouvají většinu provozních nákladů, včetně daní, pojištění a údržby, na nájemníky. Díky tomu se společnost může spolehnout na stabilní a předvídatelný příjem z nájemného a zbaví se tak nadbytečných starostí nad správou budov. Klíčovým ukazatelem pro realitní společnosti je míra obsazenosti jejich nemovitostí. V našem případě se hodnoty pohybují mezi 98 a 99%, což je skutečně pozitivní, neboť to svědčí o zdraví této firmy. Není to dávno, kdy ještě všude řádil covid a tak jsme nemohli pomalu ani vylézt z baráku. To právě nahrálo online nakupování, které zažilo v posledních letech opravdový boom. Podle analytiků tento trend má pokračovat i v budoucnu, což představuje pro Realty Income a celý maloobchodní sektor velkou výzvu.
Přechod spotřebitelů k nakupování online znamená menší potřebu fyzických obchodních prostor, což může vést k poklesu obsazenosti nemovitostí a tlaku na snižování nájemného ve tradičních maloobchodních prostorách. Dalším problémem je, že společnost je už moc velká. Vím, že si teď asi říkáte, že to je pozitivní věc. Na neštěstí ne tak úplně. Na společnost to má řadu negativních dopadů, a to především při akvizicích nových nemovitostí, kdy se jí značně zužuje výběr a je nucena k expanzi do nových zemí a trhů mimo svůj níž. To sebou přináší řadu výzev, včetně nutnosti hlubšího porozumění novým odvětvím a lokálním trhům, které mohou mít odlišné regulační požadavky, konkurenční dynamiku a spotřebitelské chování. Velikost společnosti také zvyšuje komplexitu správy a provozu rozsáhlého portfolia, což může vést k vyšším operačním nákladům a potenciálním rizikům z nedostatečného lokálního tržního přehledu. Posledním a řekl bych nejdůležitějším rizikem, který stojí za propadem akcie v posledních měsících, jsou rostoucí úrokové sazby. Realty Income a obecně REITy se spoléhají na zadlužení k financování akvizic nemovitostí a dalšího růstu. Se zvyšujícími se úrokovými sazbami rostou i výdaje spojené s novými úvěry a také vedou k vyšším nákladům na obsluhu existujícího dluhu. To může snížit marže a ziskovost, zvláště pokud společnost není schopna tyto vyšší náklady efektivně přenést na nájemníky prostřednictvím vyššího nájemného. A to přesně Realty Income nedokáže. Jelikož s nájemníky uzavírá dlouhodobé smlouvy, tak management není schopen efektivně reagovat na tyto nepříznivé okolnosti. Ve většině případů má dohodu o meziročním růstu nájemného o 1%, a to nehledě na to, jaká je momentálně inflace. V současné situaci, kdy se inflace pohybuje okolo 3%, to vede k poklesu reálného příjmu z nájemného. Opačný případ můžeme vidět například u REITu WP Carry, kde růst nájemného je ovlivněn růstem CPI, a to tedy vedlo k tomu, že jejich nájemné momentálně vzrostlo o 4,1%. Řekl bych, že je to opravdu solidní rozdíl a akorát nám to potvrzuje, jak je růst Očka závislý na nových akvizicích. Nakonec se podíváme na to, jestli je společnost podhodnocena nebo nadhodnocena. Tomu můžeme dojít několika způsoby a nejdříve začneme pomocí metody DCF neboli diskontovaných peněžních toků. Já jsem dospěl k hodnotě $63 za akci, kdy jsem se snažil být při svých výpočtech více pesimistický, aby se do ceny promítla rizika, o kterých jsme se před chvílí bavili. Například investiční portál Morningstar společnost ocenil na $76. V obou případech je momentálně akcie podhodnocena. Musím však zdůraznit, abyste byli obezřetní, neboť odhad budoucích peněžních toků je stále pouze jenom odhadem a shodneme se na tom, že nikdo nedokáže přesně předpovědět budoucnost. Dalším vodítkem pro nás bude ukazatel Price to FFO, kterým jsme se zabývali na začátku videa. To budeme porovnávat s konkurencí a s historickými hodnotami. Oproti konkurenci se Realty Income pohybuje někde na středu. Když se podíváme na historické hodnoty ukazatele Price to FFO, které se v průměru pohybují okolo 17, tak dnešní cena, kdy platíme pouze 12násobek za FFO, je opravdu lákavá. Shrnul bych to tak, že se jedná o kvalitní defenzivní investici, která je momentálně ve slevě. Problémy, které jsme si popsali před chvílí, již trh zapricoval a až Fed bude snižovat úrokové sazby, tak s tím může přijít i zajímavé zhodnocení. Budu velice rád za jakoukoliv zpětnou vazbu, a to jak prostřednictvím lajku, tak i komentáře. Ocením taky kritiku, abych věděl, v čem se dopříště zlepšit. A v plánu mám určitě i další společnosti, takže pokud by tě nějaká konkrétní zajímala, tak mi dej vědět do komentáře. A můžeš si to pojistit odběrem, aby ti žádné nové video neuniklo.